Fall Guys, naprosto šílená hra s ještě šílenější grafikou, kterou jste v mým podání chtěli vidět ze všech her momentálně snad úplně nejvíc. Hru jsem si koupil, stáhnul a před videem jsem si řekl, že si dám jednu hru, jenom tak, abych vlastně zjistil, o čem tohle to všechno vůbec je. Zasekl jsem se u toho na půl hodiny. Je to neskutečně chytlavý, je to vtipný, je to o nervy, ale zároveň je to neskutečně boží. Dámy a pánové, první video z hry Fall Guys je tady. Zabnul jsem náš první meč, mezi tím než doletím, ty můžeš hodit like po tohle video, můžeš mi přihlásit odběr a podívat se do prvního odkazu do popisku na můj merch. Ten mimochodem najdeš i tadyhle nahoře na kartě, protože je naprosto boží. A já tady mezi tím budu dopadat. Pokud náhodou nevíte, o čem Fall Guys je, nevěřím, že mezi váma někdo takový je, ale konec konců stát se to může, jasný pěk, co hraje mobilní hry. Tak jo, jsem v první řadě, je to tady Battle Royalovka o 60 hráčích. Jak můžete vidět, do tohohle kola je limit 40 hráčů, který pustí někam dál. Pak jsou tam ještě další kola. Já vám přiznám, že jsem se nikdy nedostal přes druhý kolo. Do třetího jsem se nikdy nedostal. Aha, ty nepadají ty první. Jo, jasně, super. Tak bomba. Ovládání je naprosto jednoduchý, VASDčko, bomba. Spacem já jsem taky tebe. Spacem skáčete a tlačítkem Shift a co to dalo. Běhej, zvedej se, dobrý. Stihli jsme to docela v pohodě, dostáváme se do druhého kola. A tlačítkama Shift a CTRL děláte různé věci, že třeba skáčete, chytáte se za svý enemáky, možná je tě můžete i schodit. To jsem ještě úplně nevozkoušel, to mi můžete napsat schválně do komentářů. Celkově, pokud pro mě máte nějaký rady, nějaký tipy, jak se stát nejlepším hráčem hry Fall Guys, tak mi to určitě napište do komentářů. Já budu moc rád. Díky. Máme tady druhý kolo, to se jmenuje Sly Climb. Ve zkratce cíle na téhle mapě nahoře a já se musím dostat nahoru přes všechny tyhle ty překážky. O tom vlastně celá ta hra je. Máte cílovou pásku, do které se musíte dostat dřív než ostatní a musíte překonávat nejrůznější překážky, které jsou často dost jako hnusný. Aha, počkáme v klidu, hele, počkáme taky, možná jsem to mohl přeskočit. Ne, nejde to přeskočit, dobrý, vstávej! Dobrý, vstal jsem, OK. Tady zase lítají balóny. Dobrý, doprava. Hezky, nice. Vstávej, dělej. Já ani vlastně nevím, jak se jmenuje ten týpek, za kterýho hraju. Ta růžová postavička, já tomu asi jako říkám Fall Guy, prostě týpek, který padá. Pohodi, ne! Tak jo, pojď. Co? Jo, takhle, bomba, aha, a tahle hra je vlastně o tom, že vy utíkáte před slizem, který vlastně pomalu teče nahoru. Proto je ten cíl umístěný nahoře, protože od toho slizu prostě utíkáte. Já jsem se teda nedostal do třetího kola, takže to exitnu, nechci se koukat, jak hra ostatní. Co mě třeba zaujalo, je to, že když jsem to stahoval, tak ta hra má necelý 4 giga, není absolutně graficky náročná a je to prostě věc, kterou si dá se, když může zahrát každý. Co jsem nevěděl, když jsem si to šel stáhnout, je, že ta hra na Steamu něco stojí. Myslel jsem si, že to bude jako většina Battle Royale her, že to bude zadarmo. To je teda $20 neboli 500 korun. Což není nějaká jako extrémní částka, kterou si myslím, že byste nemohli dát za hru. Myslím si, že dneska už se za hry dává jako mnohem víc peněz. To je ten Minecraft, který je starý x let, prostě stojí víc, že jo, než tohle. Ne, tadyhle ta mapa bude vlastně o tom, že se tam bude všechno točit. Budou tady prostě velký pohyblivý části, které mě budou schazovat dolů. Takže, dámy a pánové, tohle mi nepůjde. Tohle mi fakt nepůjde. Aha, jasně. Já mám pocit, že cílem je zůstat na téhle pohyblivý platformě co nejdýl, jo? Dokud se prostě nevyřadí 17 lidí. Jakmile umře 17 lidí, tak se dostávám do dalšího kola. Ne, ještě musím držet. Zatím to není nic jako, co bych nezvládl, si myslím. Dobrý, pojď. Oh, tohle už bylo těsný. OK, přeběhnu. Tyve, to je nějaký rychlý. Dobrý, ještě 6 lidí musí umřít a dostanu se do dalšího kola. Tady nasednu na tenhle ten. Teď potřebuji na modrou rychle. Dobrý, ještě 4 lidi. Dobrý, musíte furt jenom přebíhat mezi těma dvěma směrama. Ne, já jsem asi spadl. Oh, tak to bylo mega těsný. Ještě dva. Někdo, dva lidi, no tak zabij se. Tamhle, zabij se. Tak teď jsem měl ráno v gatích, ale jak svině. To je hrozný, poslední dva lidi, oni už všichni pochopili, jak to funguje, že jo? Když to nepochopili, tak vypadli hned na začátku. Ne, já jsem byl úplně poslední, takže jsem se nedostal dál. Ne. No a tady můžete vidět, že jsem prostě s pár hlupákama odpadl a mám spůlu. Takže si musím zapnout úplně novou hru. Dostal jsem 500 kudos, což je, jsem se právě teďka, v tuhle chvíli jsem se to dozvěděl, což je vlastně měna ve hře Fall Guys, takže si pod tím můžete představit V-Bucksy, jo, všichni chápem. Seberu to a předpokládám, že s těma coinama budu moc něco dělat, takže tady bude asi shop. OK, outfity. Jsou tady skiny.
a můžu si změnit zatím jenom jeho barvu. Já ani nevím, jak se ten týpek jmenuje. Napište mi prosím do komentáře, jak se tahle ta příšera jmenuje. Hej, já si dám třeba oranžovou. To tam jako tak docela v pohodě svítí. Jo, my si ho můžeme i takhle. Hej, tak třeba tohle to, vy mě teď jako lidi, co nemáte rádi Brawl Stars, se mě zabijete, ale tohle to mi třeba hrozně připomíná Max teďka, jo. Obličeje zatím upravit nemůžu, což znamená, že tyhle ty jako variace toho obličeje budu dostávat asi až někdy v budoucnu. A jo, můžu se na ně nahodit i tohle to, co si budíš, nehodíme si to a dáme mu i, jasně, dáme mu i nějaký bombat lapky, jasně, a jsou tady emoty, tak na to vůbec nechci sahat, to mě vůbec nezajímá. Je tady, dáme a pánové, Fall Guys Pass. Tady tomu asi nějak neříkají, prostě je to Season 1 Pass, OK. Jasněčka, klasicky, je tady i shop a můžeme si samozřejmě dokoupit určitě i kudos, jasně, co to stojí. Když bych si chtěl koupit 170 000 kudos, kde je 35% bonus, kolik by mě to prosím stálo? To mě hodně zajímá. To je ještě relativně dobrý, jdeme dál další hru. Máme tady DoorDash, což je vlastně meč, který je převážně o dveřích, musíte procházet dveřma. Ty dveře je občas těžký rozbít a občas rozbít vůbec nejdou a musíte prostě přijít na to, který jdou otvírat. Dámy a pánové, pokud jsou tady mezi váma starší fanoušci, starší diváci, tak si určitě budete pamatovat takovou příšernou show, jmenovalo se to Takeshiho hrad. A já jsem na to koukal, když jsem byl fakt jako prtě. Mě to tahle ta hra šíleně připomíná. Zvedej se, dělej! Budu mu říkat vlčák, konečně už pro ně máme. No dobrý, tyhle jdou rozbít, proběhnu to, dobrý. Fakt znáte někdo Takeshiho hrad, prosím, povězte mi to. Hej, ty jsem docela dobře vepředu, ne? Hustý, zkusíme tyhle. Yes! Dobrý, tak teď zkusíme ty úplně vlevo, jo? Přišli. Jo, já nevím, jak to rozeznat, jestli to je fakt jenom o náhodě, nebo jestli to jde nějak jako už na první dobrou poznat, ale tohle není dobrý. Tohle není úplně dobrý, když jsem byl úplně vepředu, kámo. Dem, dělej. Počkej, víde to? To by mohlo být, že jo? To by mohlo být dobrý, jsme v druhém kole. Teď opadnou ty, kteří to nezvládli, to byl jenom jeden, všichni ostatní už to lívli. A nás 34 pokračuje do dalšího kola. A měl bych se taky přejmenovat, ale to jsem úplně nepřišel, kde a jak, možná mě ta hra vyzve sama až po určitém levelu, nevím. Ne, dámy a pánové, opět tady máme šplhání na tu slizovou horu, respektive ta hora není slizová, ale bude. Tady budeme mít za patama ten sliz a tohle to se mi fakt hodně nepovedlo. Pár kol zpátky. Od té doby jsem žádnou novou strategii nevymyslel. Jak to udělal, co? Počkej, tak to nechápu. Počkej, já se tady schovám. Ono to půjde, dobrý, přes tohle jsme se dostali. Přes ty balony jsme se vlastně předtím taky dostali, že jo? Joj, dobrý. Já jsem měl problém až u těchhle, no jasně. Na co jsem tady teďka čuměl? Já prostě nevím, jak se přes tohle dostat. Jde na to nějak naskočit? Nebo to prostě musíte fakt načasovat? Ne, kámo, už tam byl zase ten sliz. Rozhodně se v téhle hře mám ještě co učit. Vy mi prosím do komentářů napište nějaké vaše rady, tipy, jak se stát lepším hráčem hry Fall Guys. Bude mě to z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, rozhodně mi tam dejte like. Protože pokud byste chtěli pokračování téhle série, tak bych pod tímhle s tím videem chtěl vidět alespoň 5000 lajků. To není, co nemůžete překonat. Mě tím uděláte obrovskou radost. Přihlašte mi odběr pro více videí ze hry Fall Guys a koukněte se na můj Instagram a na můj merch. Všechno dole. Mějte se krásně, já se na vás těším zase příště. Ahoj.